řazení pomalejší a takový. Dlouho tkány je osoba proti. Tady ve středu chytali. To je ženská schovaná v keřích a tam za semaforem stali s autem. Ale to je 50, ne? Ne, no, ne, 50. Asi světla. Tady byla ta schovaná, vysílačkou a tam s tím stáli. Tady tahle stáli s autem. Tady jsou všude. Nechytli minulý týden. No. Celý auto. A dobrý. Došel jsem. Myslíš, že je za mostem, jak je ta benzínka po straně, jak je ta benzína? Tam najedu na tu, tam se otočím, ne? Jako zase na tu benzíně, abych zase jel zpátky. Jo, to otočíš. Nebo to může jít vlastně kolem Ravenu tam zadem a vyjedeš tam. Takže vyjedu pak... Na tom velkým kruháku, na mostu. No. Tam to není to zakázaný pořád. No je, ale my tam jezdíme vyspodám. Tam můžeš jít disknout. Tak můžu, když jedu tam tak. No. Tam vlastně jsou firmy, že jo. Že tam s něčím bylo okolo. Určitě si špípáka aspoň. No, už je vlastně 3 hodině, ty vole, to zase vyspí normálně. A já jsem před 100 let, abych natankoval na ONU před Poděgradem. Mám tady taky často chytají na zastávce. Jo, a já si na to opět. Vždycky po ránu tady stojí. A už je dobré. Když jsem jezdil tady do Záru, tam je nějaká ta sána, tam byla nějaký rengeny nebo co. No, tam Poma tam je. Jo, Poma, jo. Tam nějaká ta rengeny. Do US.